Nicméně, přátelé, vítám vás ještě jednou zde v Žatci, jako zástupce těch, kteří v Žatci žijí. Nejsem v Žatci dlouho, je to přibližně 2 roky. Jsem kazatelem sboru Bratrské jednoty baptistů v Žatci a tak vás zdravím také jménem tohoto sboru, v kterém někteří z vás jsou také i se svými rodinami v našem společenství a těšíme se z toho, že tak tomu smí být. Ale vítám a zdravím také vás mimožatecké v tomto historickém starobylém městě. Vy se scházíte jako potomci těch, kteří před už staletími vlastně odešli z českého území, z české vlasti. A jak už jsme tady slyšeli, většinou to bylo za prací. Některé prameny také mluví o těch, kteří odešli z Českomoravské Vysočiny kvůli víře, a to i v době, kdy už bylo po tolerančním patentu. A já si velice vážím toho, že v celém tom období řady generací jste zachovali český jazyk, že jste poněkud pokračovali s jeho vývojem, i když v posledních několika desítkách let se český jazyk vyvíjí velice rychle a já, když jsem tady od dětství, když ne od narození na českém území, tak poznávám, jak se ten jazyk mění a můj jazyk už je dneska zastaralý. Vím, že to je pro vás dost nesnadné, ale vrátili jste se s dobrým českým jazykem. A to druhé, s čím jste se vrátili, že většina z vás zachovala víru. Víru v živého Pána Boha. Roce a nejen do Žatce, ale na jiná místa, kdy došlo k velkému stěhování národu a také k návratu potomků českých pobělohorských exulantů, ke kterým díky Pánu Bohu smím patřit. A mohu jít také cestou víry. Myslel jsem na dvě takové věci, jako takový odvidím dost málo z těch, kteří jsou tady těch 40-50 let, ale vím, že také takový jsou a někteří mezi vámi jsou. I to leco z toho už viděli a prožili i na sobě, i na svých dětech. Nebojte se být jiní, když budete muset s ličím se zápasit. Vždyť opravdoví křesťané, skuteční křesťané jsou jiní v každé zemi, i v té své, kde se narodili. Doufám, že mi rozumíte.